Máme tady kapitána FC Viktorie Plzeň, Roman Hubník. Romane, jaké jsou tvoje aktuální pocity právě teď? Pocity jsou skvělý, protože zvládli jsme velmi důležitý zápas a po těch prvních 15 minutách, kdy jsme prohrávali z penalty, hráli jsme hodně vlažně, ztráceli jsme hodně balónu, takže myslím si, že potom závěr poločasu a zejména ten druhý poločas byl z naší strany lepší a myslím si, že dneska jsme chtěli víc vyhrát než soupeř. Co vás zaskočilo na samotném začátku zápasu? Proč těch prvních 15-20 minut bylo takových? Tak spíš by to bylo z naší strany, hráli jsme na více doteků, hlavně v prostředku hřiště a ztráceli jsme jednoduchý balony, soupeř lehce presoval a tím pádem se dostával do těch breakových situací, takže myslím si, pak jsme to zjednodušili, dostali jsme se do hry nějakou standardkou a druhým poločase si myslím, že to byl zápas, nebo to mě připomínal zápas druhý poločas v Plzni, takže byl to taky nahoru dolů, ale soupeř si myslím, že ten výsledek bránil a my jsme chtěli dneska víc vyhrát a myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli. Jak vypadala poločasová přestávka u vás v šatně, co jste si řekli? Tak, že nemáme co ztratit a pokusit se hrát jednoduše dopředu. Myslím si, že soupeř kombinoval a to, co jsme hráli těch prvních 15 minut, tak potom jsme zjednodušili hru a myslím si, že zejména Choraz vepředu postoupil spoustu soubojů, spoustu balonů hrál, takže díky němu jsme se taky postupně dostali do hry a jsem rád, že jsme ten zápas zvládli. A teď pojďme na to úplně nejpříjemnější a to je samozřejmě ten zlom. Kdy jsi začal věřit, že by se to mohlo zlomit i na naší stranu? Po tom prvním gólu, protože dovedu si představit, kdy soupeř dostane góla, nebo CSKA dostala góla na 1-1 a v těch hlavách těch hráčů je to, že když dostanou, tak prohrají a my jsme neměli co ztratit, takže šli jsme za tím vítězstvím, si myslím, že víc a zaslouženě jsme vyhráli. Je nějaká chvilka teď zpětně, když se podíváš na ten zápas ve svý hlavě, která tebe těší nejvíc z té strany, co ty si předvedl dneska? Tak já jsem byl rád, že jsme zejména ve druhém poločase toho soupeře moc do šanci nepustili, protože zejména v těch prvních 15-20 minutách tam byly ty průnikovky a myslím si, že jsme to zavřeli dobře a že jsme to uhráli velice slušně. Krásná odpověď, mluvíš za celý tým, ale já se tam přímo na tebe. Já sám... Pojď se pochválit. Já se nechválím, já si myslím, že jsme mančaft a to, že třeba Prochy nedal penaltu, to jsme mu říkali, že máme 45 minut a vlastně tím jeho gólem z nás nastartoval a to, jak byl v kabině hodně skleslej, tak si myslím, že teďka zase ta euforie a já jsem spíš za něj hrozně rád. Věříš, že máme šanci udržet se v evropských pohárech v další části? Věřím to a myslím si, že jsme dneska předvedli takový výkon s takovým výsledkem, že si myslím, že si to i zasloužíme.